Žáci základních škol se seznamují se zdravým životním stylem, finanční gramotností nebo pracovním trhem. A to díky interaktivnímu programu, který nabízí začínající firma Adhance. Ta si klade za cíl poskytnout dětem vzdělání pro 21. století. Jak se uchytit na pracovním trhu, jak správně nakládat s financemi nebo jak žít zdravým životním stylem. Témata, která prezentuje začínající firma Adhance z Ústí nad Labem žákům základních škol pomocí interaktivních pomůcek. Do projektu se zapojila i základní škola Junácká v Ostravě. My používáme moderní metody výuky, takže ve vzdělávání zapojujeme tyto metody, které v projektu získáváme nové a pedagogové s nimi potom pracují i v budoucnu. Základem výuky, kterou Adhance školám nabízí, je práce s interaktivními tabulemi. Ty v současnosti vlastní už většina škol. Nicméně programů, které s možnostmi tabule pracují, je stále málo. My se snažíme hravou a jednoduchou formou dětem přiblížit základy zdravého životního stylu, aby pochopili, jak se stravovat, že rozhodně k tomu patří i pohyb. Společnost pracuje s myšlenkou změny současného školství. Podle nich je třeba dětem přiblížit témata 21. století. Proto je jedním z projektů právě zdravý životní styl. V České republice se totiž zvyšuje počet dětí s obezitou. V České republice asi 20% dětí má problémy s nadvahou a obezitou, to znamená pětina dětí nějakým způsobem může trpět komplikacemi, která ta obezita samozřejmě přináší. Co je dnes největší problém, který my vidíme, že se snižuje ta věková hranice, kdy začíná ta obezita. I proto je výuka o zdraví určena už pro děti od druhých tříd. Do projektu Adhance se zapojilo už téměř 1000 základních škol. Interaktivní výuku si tak mohlo vyzkoušet více než 110 000 žáků. A to díky takzvaným lektorům na cestách, kteří navštěvují školy po celé České republice a seznamují s projekty děti i jejich učitele. Jolana Hanáková a Markéta Radová, Česká televize.